Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa, u dalšího komentovaného replaye Mluvám se za to sluníčko, ale tohleto video natáčím v 9 ráno V pauze mezi online A svítí mi tady sluníčko přesně přímo mezi žaluzema a nic s tím neudělám Takže se aspoň nemusíte koukat na můj přesvědlený ksicht A uh, plně se věnovat téhletý nádherný bitvě s, pad, uh, s padebéčkem uh, Po opravdu jako delší době tady máme fakt jako nějakou hodně pěknou bytu s padebéčkem Doporučuju tu bitvu dokoukat do konce, bude. Asi bych vám ji neukazoval, kdyby, kdyby za to nestála. Je to bitva ze včerejšího streamu uh, z 23., dneska 24. den peče, den, kdy mají přijít československý tanky. Natáčím to video ještě ráno, právě než ten peč dropne, ať se mi nepřemaží replay, ale vy to video pravděpodobně vidíte až po recenzi už všech českých tanků někdy příští týden, takže to je úplně nepodstatný, uh, všichni jsme už Československý tanky teda hráli, akorát já teďka v době natáčení ne. No a uh, máme tady uh, PDB na Himmelsdorfu. Uh, PDB moje nejoblíbenější desítka by far. Uh, je to kladivo, je to miláček, je to láska, vy co chodíte na streame, musíte vidět, vědět, hrajou hodně moc, moc, moc. Byla se tato bitva. Uh, tato bitva na Himlu. čtyři desítky na každý straně, uh, Himmelsdorf celkově PDBčku moc neprospívá, protože tady nemůžete využít to, že máte hrozně dobrou depresi, uh, což je docela nevýhoda, můžete tady skvěle využívat pohyblivost, to se musí nechat, tím, že vy prostě jezdíte bez problémů 50, tak jste schopni ro rotovat mezi těma uličkovat, což konec konců uvidíte i tady v této bitvě. Tak, já jsem se tady tak nějak motal, já jsem nejdřív chtěl jít na heavy flank, pak jsem si to rozmyslel, řekl jsem si, že bych to chtěl spíš možná pomoct s těma metkama. Pane, jsem tady našel 100 roce dávám jí jednu ránu, druhou teda bohužel bamcuju, což je teda jako nemilý, to, to, to byla rozhodně velká chyba. A tím nechávám si tu jednu ránu a to jsem Kusil uh, jenom snapshotnout do té stovky. Aspoň se on detrackl, vejsnul opravě, lepší, nebo možná snad ani nevejsnul opravě, takže to bylo nepodstatné. Uh, on to eklo mě minulo, já jsem právě nechtěl tam být uh, exposed expoznutý moc dlouho, aby, aby mi tu ránu nedal, to by se mi rozhodně nehodilo. Takže jsem si mezi ním zásobník a čekám. Čekám, motám se tady, motám se tady jak špína v kýblu a čekám, co se bude dít. Tak, našel jsem tady tu Ihando, e Takže Ihanda e handa jede. Já jsem ji tady chtěl treknout, což se mi povedlo. A tady jsem píknul moc, moc brzo. A ještě jsem prostě ne nedal tu ránu. Takže tady úplně hrozně špatný play. Dal jsem jednu ránu s trekem za uh, tu ránu té jestovky, která samozřejmě byla prostě bomba za, nevím, hrozně moc. 600 pade, takže jako to se mi hrozně nelíbí. Tak naš klikaš právě kliknul. Zajímalo by mě, jestli někoho kliknul nevím jestli někoho kliknul, asi ne. Takže já jsem mezi tím využil pohyblivosti a přesně jak jsem mluvil na začátku, nebo před, před chvilkou, tak teďka rotuju prostě po celém Himmelsdorfu. Tak, našli jsme tady uh, Kadiboudu, Kadibouda vystřelená jedna, já na něj prostě najíždím, uh, nestíhá týpek se na mě otočit, uh, nemá proti střepinovku, to znamená, uh, jsme si ho dopli, tak a přebijem si celý zásobník. Uh, Náš grill, no to je, t... náš, prostě náš grill, uh, takže my jsme tady se dostali spoze s celým tím naším týmem na nepřátelskou bázi a teďka si musíme odchytit ty tanky do Já jsem tady doufal, že si tady někde v těle tím, nebo předpokládal jsem, čekal jsem to, že si tady někde spotnu tu e stovku a budu jí moc dát za free clip do boku, což se jako tady neděje a ta estovka už je tady. Oni prostě jeli. Tady jsem zkoušel bohužel uh, rána. Tato úplně neklapla. Takže si házem Clip Reload, protože než kamkoliv dojedu, tak stejně ještě stínu pravděpodobně prostě přebít. A... Uh, za chvilku mám nabito. To znamená, že budu moct konečně začít něco dělat. Tady jsem se bohužel spotl, což se mi rozhodně nehodil do krámu. A všiml jsem si, že ta 121 byla tady v tom průjezdu. Nebo prostě, no, tady v tom průjezdu. A všiml jsem si... Všiml jsem si, že on tam stojí. Takže jsem si říkal, tak easy, tak já ho klipnu. Takže jsem mu dal jednu, bohužel tu jsem bouncenul, což bylo unlucky. Uh, on si najel úplně špatně, což, což bylo štěstí, takže já jsem ho na ten klip dal. On mi teda bohužel ještě chtěl dát jeden hit, ale to mi za to rozhodně stálo. Takže aktuálně zbývá štusorok, má 1100, konový one shot, Fňoch na dva a Ihanda tam má 2000. Já mám 2500 damage, no a ty naše tanky už to nevypadá dobře, Veka je teďka na ránu, Pesum je na tři. A já tím pádem teďka jsem se rozhodl, že musím ty estovce ujet. Musím ty estovce ujet a musím jet pomoct lidem těm našim tankům. s e estovka pomalá, nestíhá, nebo, nebo respektive padebčko rychlý a stíhám. Takže úplně bez problému, ale já jsem se ne přemýšlel, jestli se nemám zastavit a dát ty estovce ještě zásobník předtím, než, než tenhle ten flank opustím a pojedu pomoct těm našim. Což se ukázalo jako velmi dobrý nápad, protože já jsem tady dal TS e to full klip, Bohužel už nám teda umřela 500 hevina. A v zápětí nám umře i ta, i ta veka. Což se bude, pro, což se stane právě teď. A právě od teď ta bitva začíná být zajímavá, protože v tuhle tu chvíli jsem v 1v4, s kterou mám na tři rány, 140 na dvě, a pak tady jsou, myslím, fochy, fochy taky na dvě, a ten konvej je uh, one hit. Tak, na minimpápe vidím, že ten objekt jde tady tou uličkou. E, jedu dál, on mě nestihl zareagovat, to mi dalo čas. Já teďka jediný, co potřebuje je čas a snažit se, abych vždycky bojoval maximálně s jedním nebo se dvěma tankama zároveň. To znamená, že já vím, že ta s je někde vzadu, Fox se 140 jsou tady prostě oblok dál, já teďka musím zabít toho konveje. Musím zabít toho konveje, což se mi povedlo, e, měl jsem tady rychlý reakce, Zabil jsem ho, aniž by mi on dal ránu, to bylo důležitý. A teďka, já jsem doufal, že ta 140 bude v přepalu a prostě na mě nalítne, což se stalo. Já jsem jí dal krásný track, stočil jsem jí a doplul jsem si takže tadyhle to bylo zahrané úplně perfektně a nešlo to zahrát líp. Tadyhle bohužel, uh, pardon, ten freaken se nechtěl, tadyhle bohužel na mě nalít ten foch, který prostě nahodil, nahodil tam... Aldro a teďka mi dá fail -hečko, což se mi hodilo, a v tuhletu chvíli já budu muset toho focha nějakým způsobem zabít. Nebo respektive. Já už vím, že ta Estovka je tady, je tady někde za rohem, protože tý, že týpek takhle jel, hádám. Takže já tady čekám uh, a v moment, kdy se objevila ta S-tovka, tak já nahazuju uh, Engine Boost a prostě se potřebuju dostat zase o rok dál. Ta estovka mě díky bohu začala chasovat tady tou ulicí, což se mi hrozně hodilo, protože tady nechala toho focha samotného a já ho mám na dvě rány. Takže ta estovka to zahrála úplně nejhůře, jak mohla. Tím pádem ten foch tady je teďka proti mě sám, neudělá nic. Já mám nabitý guldový klip, takže jako tady tohle to bylo úplně s prstem v nose. A nabím celý zásobník. Už mám teda čtvrtý kill, 5000 damage a zbývá, zbývá ta estovka, která, která je na klip. No a tadyhle prostě už jenom budu těžit z toho, že, že jsem fakt pohyblivý padebéčko. To je prostě důvod, proč já ten tank tak hrozně miluju. Protože prostě jste rychlí. Drandíte a prostě je to hrozně super. Tady se klidně můžu nechat trefit uh, a teďka si jenom musím dávat pozor, abych probil všechny, což se mi naštěstí povedlo, protože já tuhle tu jedna ve čtyři situaci na Himlu Což je docela těžká mapa na uhrání kolobanovů, protože tam nemáte prostě, nemůžete, nemůžete tam hrát na dohled a prostě je to, koho dřív potkáte v uličce, tak uh, tato tahle ta bitva ze včerejšího streamu byla teda docela hezu. Uh, 5 ,59 kg, 5900 damage. Byl to samozřejmě Mko. Uh, byl to High Caliber, Ridley Voltersovka, Kolobanka, což bylo hezu, uh, 1615 Base Expo, a no, tak nějak nebyl tam úplně nějak jako extrémně moc damage, ale, ale, ale ten konec mi přišel natolik jako zajímavý a vyzdvihnutelný, že uh, jsem se rozhodl, že vám to videjko ukážu, tak jako tak. 22, 20, 18, efektivita, střel by 0 asi, hm, nevadí. Takže tak, tak jo, uh, já doufám, že se vám tahle bitva líbila, budu moc rád, když mi do komentářů napíšete, jak se vám tahle bitva líbila a váš názor na PDBčínko. Moc krát poděkuju všem členům za podporu tady toho kanálu. Děkuju, guys. Pokud byste chtěli podpořit uh, a odemknout se za zajímavý bonusy a moc mi tím pomoct, tak uh, můžete navštívit popis videa, kde naleznete také odkaz na můj Instagram a Discord, kam se rozhodně doporučuju připojit. Tak jo, nezapomeňte na like, na odběr a já se na vás budu těšit u nějakého dalšího videa nebo streamu. Mějte se zatím moc pěkně a ahoj.